První výstava, kterou momentálně hostí nově opravený kulturní dům, patří strážnickému rodákovi Miroslavu Hudečkovi. Sochař, který za svou 70-letou kariéru pracoval téměř se všemi myslitelnými materiály, do Strážnice přivezl drobné figurální plastiky, převážně z kameniny a několik kresebních studií. Autor často spolupracuje s architekty a převládá u něj monumentální tvorba, kterou uplatňuje také v exteriéru. Strážničané dobře znají jeho pomník učiteli národů Janu Amosi Komenskému, který stojí na náměstí. Některé sochy, které představuje na této výstavě, měly stát také ve veřejném prostoru. To je kamenina, to všechno jsem dělal v Břeclavě a velké plastiky. V Praze, tak tam máte velkou fontánu 8-metrovou. Na Vltavské, to jsme dělali s manželkou a tak dále. Teď tam se dělá atrium ženové. Za svůj život uskutečnil na 30 výstav. Podle jeho vlastních slov je však jeho posledním počinem dílo z jiného oboru. Poslední věze, co jsem udělal knížku. Jo. První bylo Carpe Diem velká, když jsem měl 50. Teď jsem udělal menší knížku, ale je tam všechno. Celý můj životopis. Knihu s názvem Dva životy, která je rovněž životopisem jeho ženy Olgy, si mohli návštěvníci na vernisáži zakoupit. Výstavu slovem uvedla Danuše Searing a zahrála Magda Můčková s cymbálovou muzikou Danaj. Na výstavu v přísálí kulturního domu se můžete přijít podívat do konce prázdnin.